Takže čo jste, frajeři, a vítejte zpátky na Mindplexu, kde si rozdáme tyhle Hunger Games s těmito krvežíznými hráči. A mimochodem chtěl jsem vám ukázat pana úžasného, Mr. Awesome, je můj nový úžasný doggy, můj nový pejsek, takže co na něj říkáte, je docela hustý, ne? Takže minulou hru, tohle to už asi čtvrtá dneska, jsem měl taky štěstí, že jsem našel luk jako jedinou zbraň a bez šípů, takže jsem si říkal, že to mám jako kondom bez sexu, úplně k ničemu, chápete. Každopádně teďka začíná nová hra, takže mi přejte štěstí a třeba konečně najdu nějakou zbraň a budeme moc bojovat o vítězství. Tahle arena, paráda. Takže mi přejte štěstí, něco najdeme v čestce. A víte co, mohli bychom se na ty česky vykašlat pro jednou, že jo, to je OK, kašleme na to a pro jednou jdeme pryč. Třeba tahle strategie vyjde líp, než běžet do středu a nechat se zabít nějakým kondomem. OK, jdeme tady přes most. Na tom mostě určitě něco bude, na druhé straně. Vsadím se, prosím, tamhle vidím asi čestku vevnitř, možná. Ano. Ano, paráda. Tak jo, tohle si... Ne, to jsem udělat nechtěl, chtěl jsem udělat tohle, ano. OK, máme zbraň, to je důležitý. První kus zbroje máme taky a teďka se jenom nějak opatrnějš dostat trošku dolů. OK, jsme v pohodě. Jsme naprosto v pohodě a tady jsou čestky. Wow, yes, OK, máme chleba, máme radar, takže díky tomu se budeme moc vyhnout nepříjemným hráčům, kteří jsou za náma, ale nepřibližují se asi. Dobře, paráda. Oh my god, OK, to je čestka plná zbraní. Ještě nějaký jídlo bychom mohli najít. Týpek se vůbec nepřibližuje, OK, tady jsou zase zbraně, to je všechno hezký, co vevnitř? Najdeme něco vevnitř, nějakou hezkou čestku, něčeho, ne, nenajdeme, paráda. Tak jo, 49 metrů ode mě. Ne, ještě budu hledat čestky, potřebujeme čestky. Nutně zbroj, vybavení, jídlo, až to bude, tak potom budeme riskovat. Tady je další čestka, což není zrovna jídlo, ale nevadí. OK. Třísk! A tady bývá čestka, dneska tu není, OK, co tamhle vzadu prosím, ano, tady je čestka, a nic moc v ní, OK, ten tečko nevyužiju, to se stejně nezapálí, OK, tak jo, musím sežrat teda tohlensto, a kde je další hráč, 54 metrů, furt se drží tak nějak blízko, ode mě, to se mi nelíbí. Snad nás nepronásleduje nenápadně, jen v pochybu, oni jsou tady docela hráči takový, že jdou na rovinu, OK, tak jo. Prosím, čestky tady nějaký budou. Tady totiž ještě nikdo nebyl, takže máme docela solidní šanci. A tamhle je jedna. Viděl jsem jí, nezabíjejte mě, prosím. Viděl jsem jí jenom. Jsem se pro ní chtěl podívat sem. What the fuck, tam taky není. OK. Většinou tam bývá nahoře. Dneska tam nebyla. To je škoda. Hop, jídlo. Ano, máme jídlo. Máme něco. To je paráda. Tak jo, chleba si dám sem. Ne, to jsem nechtěl. Tak, paráda. Máme nějaký jídlo. Máme vybavení, chtělo by to zbroj, co máme, jenom chestplate, oh my god, my jestli narazíme na kohokoliv, kdo to trochu umí s mečem, tak nám pořádně rozbije tlamu. A to vám říkám na rovinu, okej, tady jsou ještě česky, takže máme šanci. Ok, chleba, to je dobrý, ale prosím zbroj nějakou, ano, díky bohu. Tak, kalhoty, vyměníme tohlensto, necháme to tu někomu, ať má taky šanci malinkou, OK, tohle se tady necháme, protože nechci mít zase plný inventář upřímně. Já vím, že tam nechávám dobrý zbraně, ale někdy nemůžete jinak, OK. Takže už jenom chest, teda head, jak se tomu říká, prostě hlava, víte co tím myslím, všichni nejste blbí. Takže jdem, co, v týle jsem byl, že jo, dobře, nejsem úplně vypadlanej. 143 metrů ode mě je nějaký týpek, tady zatím už asi nic, ale je tady nenápadná, schovaná jedna, OK, a zrovna má jídlo, to jsme přesně potřebovali, skvělý, výborný, tak jo. Teď máme dostatek jídla na to, aby jsme snad vydrželi celý Hunger Games a můžeme si to rozdat z hráči, fajn, ještě by to chtělo fakt tu hlavu. A teď nevím, jestli jsem tady v tý byl nebo ne. Nebyl, mushroom stew, to je vždycky jedna z nejlepších věcí, co můžete najít. OK, další jídlo, to je fajn všechno. Další čestka. A další mushroom stew, vážně? Wow. Tomu říkám štěstí. Dneska mi musíte přát, protože zatím jsme vybavení jak... nevím. Upřímně nevím. Jak... Chtěl jsem říct něco fakt dobrýho, ale nějak mě nic nenapadlo, takže... OK, nic moc. Takže 47. To je někudy... What? Tudy? OK, je to někudy tudy, ale tady je celá vesnice nevybraná. A nevím, jestli to mám přímě riskovat nebo ne. Co myslíte?
Mám to riskovat, jestli ještě projedu pár domů, třeba tady najdem tu hetku. Když nic nenajdem, tak půjdu hned, okej. Okay. To mám lepší, ok, tady nic není. Je, haha. Paráda. Lepší kalhoty, to je všechno dobrý. Ještě možná něco bude nahoře, dneska máme takovou sbírací Hunger Games. O, další čestka. A našli jsme tu hetku, kterou jsme hledali, výborně, paráda. Takže běž na moji hlavu, prosím, a teď máme docela solidní armor. Takže věřím, že s těma dvouma mushroomsků možná budeme i vítězný, okej. Tak jo. Teď už můžeme jít hledat nepřátelé. Každopádně, okej, jdem na to, jdem někoho hledat. Už je třeba s někým bojovat, se divím, že jsem doteď na někoho upřímně nenarazil. Tady jsou další čestky, what the fuck? Další, tohle si vezmu asi, co? Okej. Tohle si to uklidím. Počkat, tohle si to potřebujeme, protože bychom si mohli udělat potom, kdybychom našli třeba dva diamanty, abychom měli klacíky. Ok, tady další. A klacíky, tak už nepotřebujeme tohle, fajn. To je fér. A máme jenom jedno železo. Ok, kam jsem dal ten radar? Už na poslední políčko ve hře, samozřejmě, že? Tak jo, přeplavím to. Uj! Fajn. Tak jo. Proč slyším mraz? Jo, to je asi zvuku vodopádu. Protože úplně stejně zní mraz. Tak jo, 57 metrů, už se přibližujeme, okej. Okay? Já něco sním rychle a týpek bude asi nahoře. Takže mu nedáme výhodu, aby měl útok z vrchu, protože to by byl problém, to nikdy není dobrý. Takovýhle překvapivý útok z vrchu. Okej, okay. Okay, teď jsme nahoře my. A on by měl být někde tamhle a nevidím ho. Aha, to je protože utíká druhým směrem, výborně, paráda. Kolik nás je? Pane bože, to už nás je jenom 5? Vážně? Já jsem ještě s někým nebojoval, no tak to mi nemůžete udělat. To mi nemůžete udělat. Okej. Okay. Teď je zas dole, a už ho vidím. My se tady naháníme nějak divně nejspíš, protože on je tady dole. Oka. Ok, překvapivý útok, motherfucker! Paráda. Haha, zničili. Ale ne, to je hloubka. To je hloubka, on má diamantovou helmu. Oh, díky. Okej. Okay. A on má ještě tohle. Dělej, seber to. Oh, paráda. Jdem nahoru. Okej, okay, nesmím umřít. Už se začnu dusit. Oh, dobrý. Co mě zabíjí? What the fuck? Okej, okay, asi je zabagovaný freeze. Asi je u nás, ale nevidíme ho. Okej, okay, takže diamantová helma, to si vezmem, tohle si vezmem. Okej. Neměl náhodou kamenej meč, no tak něco neměl. Okej. Okay. Tak jo, teď jsme na tom ještě líp než předtím. Každopádně 156 metrů od nás. Okej. Okay. Už je tady jenom jeden. Wow, tak to můžem sled deathmatch. Okej, okay, a jdem na deathmatch. Pokud se utkáme dřív, tak jo. Good luck. Okej, hodně štěstí ti přeju. A můžem na zápas. Okej. Jdem na to. Týpek je 64 metrů, je tamhle je. A je docela solidně vybavený, ale my se k němu nedostaneme už čas, takže si počkáme asi na deathmatch upřímně. Co jinýho můžem dělat? Okej. Hello, friend. Ahoj, kámo. Má hezký meč. You got a nice sword. Ok, musíme počkat na deathmatch, protože jinak to nemá cenu. Každopádně má... Já mám dobrou výbavu, já mám dobrou zbraň a on má... On má dobrou zbraň, takhle, já už nevím ani co mluvím, okej, okay, každopádně my jsme naproti sobě, okej, okay. Já mám dvě mushroom stew a mám nějaký šípy, mám tři šípy, okej, okay. Okej, okay, začínáme, okej, okay, jo, mohl bych si održet od těla tak, že použiju tohle sto, a okej, okay, mám ho, okej, okay, tohle sto mě štve, ten tvůj vlk mě štve, okej, okay. get wrecked, okej, okay. Okej, okay, já dostávám damage a to se mi ani nedotýká. Okej, okay. Oh, zničený, wow, ale nevím, co to bylo.
GG! Takže jsme vyhráli další hru na Mindplexu! Nezapomeňte dát like, pokud se vám tohle Hunger Games líbila a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čuste, frajeři!